Právě projíždíme kolem Velkého divadla. Cílým názvem se mu říká Divadlo Josefa Kajetána Tyla. Divadlo Josefa Kajetána Tyla a ještě druhé divadlo, komorní divadlo v ulici Prokopově. Velké divadlo má 2 balkóny a přízemí. Takže právě projíždíme kolem Velké synagogy. Synagoga je největší v České republice a druhá největší v Evropě. Na vrcholu v synagogy je šesticípá Davidova hvězda. Synagoga je vlastně svatyně pro Židy, kterých po druhé světové válce v Plzni už moc nezůstalo. Dále Plzeň je velké město, proto potřebuje hodně obchoďáků. Tak například Plzeň Plaza, kolem které projíždíme, nebo Tesco, anebo ještě si také se rozrůstá Billa, a Lidl a takové ostatní. Tak, pojedeme dál. Na náměstí Republiky stojí velký kostel svatého Bartoloměje. Plzeňané tomu říkají katedrála, protože máme v Plzni biskupství, tak se může to jmenovat katedrála. Dále stojí na náměstí Moravý sloup, který má oznamovat vzpomínku na velký mor v Plzni a okolí. Dále pojedeme k pivovaru. Jistě všichni Plzeňané, a kdo to ještě neukotnal, tak naše české pivo, které je velice dobré. V pivovaru se často koná spoustu festivalů, jak rockových, tak hudebních, a vyrábí se tam pivo. Dále bych vám něco chtěla říct o našich 2 sportovních týmech FC Viktoria a HC Plzeň 1929. HC Plzeň 1929 v tomto roce vyhrála extraligový pohár a FC Viktoria právě bojuje o titul Gambrinus lize. A to je asi tak všechno, co by se o Plzni dalo říci. A teď po dlouhé cestě jsme se konečně dostali do vašeho hotelu, do hotelu Continental, kde budete strávit svoji dovolenou. Příjemný pobyt v Plzni, přeje váš průvodce Petr Linhardt. Tož jsme zabáslí, už nás do vězení zavřeli. Hej!